Vítejte u dalšího dílu podcastu Knížen. Moje jméno je Anna a v reálném životě jsem tak trochu kráva a tamhle to je Hanka a všechny její stránky. Ahoj, Hanko. Ahoj, ano. Je to tak, jsi tak to trochu kráva. Já neumím mluvit, takže jsme se tu sešli krásně a já jsem tak trochu kráva díky tobě a díky našemu podcastu, tak to mám na hrnku, takže je to vytištěný, takže je to pravda. Dobře. Já dneska hrnek nemám, mám jenom obyčejnou nudnou vodu a taky evidentně podle všeho nemám tak půlku mozku, jo, protože se dnešek si vyžádal své oběti a musela jsem ho odevzdat. Takže to nebude jednoduchý, ale já doufám, že máš něco, co mě jako nabudí, povznese. Že bych tě nabudila. Mentálně. Že bys mě nabudila. No. Nabudila. Tyjo, čím bych tě tak mohla nabudit? Teďka jsem donutila Lukáše, ne, vůbec jsem ho nenutila, úplně nadšeně dneska řekl, pustíme si další díl Úžasné paní Maisleyové, což je jako skvělý seriál, který už je uzavřený, má 5 sérií, každá série má kolem 13 dílů a každý ten díl má kolem 50 minut, takže to je fakt jako nadlouho, takže pokud vám to, ale nebojte, já nejsem jeden z těch lidí, co řekne, no první série nic moc, ale v té druhé se to rozjede, takže ty musíš teďka jako tomu věnovat 13 hodin svého života a času, aby se teda jako, se ti to líbilo, ne, je to cool od první chvíle a je to prostě, odehrává se to v New Yorku v 60. letech, hlavní hrdinkou je paní Maisleyová, která potom, co jí opustí manžel, po 4 letech vztahu, který se chce stát stand-up komikem a krade vtipy a vůbec mu to nejde, tak ona se prostě ožere a naběhne do toho baru pro svoji zapejkací mísu. Úplně skvělý. Prostě naběhne do toho baru pro svoji zapejkací mísu, protože ona jim vždycky dělala maso, aby ten manžel dostal nějaký jako lepší hodinu na ten svůj výstup, který celý ukrad, což ona nevěděla. A teďka tam přijde, úplně ožrala, nemůže najít tu mísu, tak se tam stoupne k tomu mikrofonu a úplně tam vyhlásí toho manžela a jako opustil mě s Penny Penovou. Chápete to? Penny Penová. Je blbá, umí těsnopis, ale jako chápejte, jako já jsem ještě v nejlepších letech a to. No a zatknu jí tam za nemravnost na veřejnosti a tak. A je to fakt jako skvělý a ona vlastně pak propadne tomu stand-upu, zjistí, že je na to fakt jako dobrá a celý je to o tom, jak ona se snaží prosadit jako žena, bez manžela, v 60. letech v Americe, jako stand-up komička. Vždycky, když někam přijde, oni, je to zpěvačka? Oni, ne, nespívá, je to komička. Oni, aha. A tak. A do toho má prostě 2 děti a všechny ty postavy tam jsou prostě nějakým způsobem vtipný a je to od stejných scénáristů jako Gilmorova děvčata. Ale je to daleko lepší. Jako musím říct, že já jsem byla velká faninka Gilmorových děvčat v té době a tohle je mega dobrý a je to 2x lepší. Je to vtipný, je to fakt, každá ta postava, tu miluješ. Oni jsou strašně otravní, hlavně ty její rodiče a rodiče jejího manžela, všichni to jsou Židi. Je to tam strašně jako vidět, protože kdo jiný by mohl dělat stand-up komedii, než je židovská holka, že jo? A určitě to doporučuju všem a teďka to sjíždíme od začátku a Lukáš se do toho noří. A jako musím říct, že Lukáš má velký, jak to říct, jako je hodně náročný divák, co se týče i komedie. Že prostě řekne, no, jako to je ten 20-minutový díl a když se za to jako uchechtnu jednou, tak je to tak jako max. A tady v těch 50, fakt jako já na ně, to jsou ty chvíle, kdy já na něj fakt koukám a čekám na ty reakce, víš co? Jakože takový tam takto. Ale snažím se nebejt jako on, který vždycky půl minuty předtím, než se něco stane, tak se na mě podívá, že jo? Znáš to? A? Takový to. A já úplně, já už vidím, co se... Už se budeš bavit. Teď se budeš bavit, nebo teď to bude fakt hustý, nebo... Jo, takže do toho teďka zase věnuju svůj čas a strašně baví ten seriál a i ty herci jsou skvělí. Jejího tátu Abe tam hraje ten hlavní hrdina, můj přítel Mank a je to jako profesor vysokoškolský matematik a je to strašně vtipný prostě. Jako víc než my, jako musím říct, jako pokud vám přijdou vtipný kníženy. No tak protože my si k tomu nepíšeme scénář a nepipláme tady vtipy, že jo. My jsme jako přirozeně vtipný a krásný, se s tím smíšte. To je pravda. A skromný. No a tak... Já jsem... No, povídej. Já jsem, Hanko, chtěla říct, že jsem taky viděla seriál. Už po druhé teda. Jako ne po druhé nějaký seriál, ale po druhé tenhle konkrétní seriál jsem se pustila. Znám koncept seriálu a už jsem viděla druhý. Pustila jsem si znovu Invention Anna. Mohlo by se zdát, že je to v mém případě nějaký case samožerství, ale není je to o té Aně Delvy, o Aně Sorokině, že jo, té podvodnici. Jo, jo. A teďka zrovna před chvílí. Teda před chvílí 2 hodiny zpátky, mi začal na YouTube běžet True Crime, který by měl být o holce, která je ještě jako vychytralejší a ujebala ještě víc lidí o víc peněz a prošlo jí to, než ta Anna Delvey. No a proč o tom mluvím? Tak protože jsem strašně smutná, protože knížka, na kterou, a mluvila jsem o ní v jednom úplně z prvních podcastů, knížka, na kterou čekám od roku 2020, co měla být v srpnu 2022, tak ještě nevyšla. A trošku se obávám, že už asi ani nikdy nevyjde. A to je z pohledu koho?
To psala ta novinářka, která dělala s Anou sérii rozhovorů, která ten, to celé jakoby provalila. Tak ona měla vydat knížku a nikdy k tomu nedošlo. Aha, jakože ani v té angličtině ještě to nevydala? Ne, ne, vůbec, vůbec. V angličtině vyšlo My Friend Anna od její kamarádky? Od Rachel? Jamesové, od té její kamarádky, se kterou byly na té luxusní dovolené, kterou ona ve finále zatáhla. Z kreditek svého zaměstnavatele. Od ní ta knížka vyšla, tu jsem četla velmi ještě jako začerstva, sehnala jsem anglický e-book, ale tady ta od té Preslové, nevím, jestli někdy vyjde. Už začínám trošku ztrácet naději po těch letech. A musím říct, že jak jsem se na to znovu podívala, tak mě znovu pobavilo, jako vlastně z té Rachel udělali krávu v tom seriálu. Jo, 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 jo. Protože v té knížce to tak jako vůbec nevyznívalo. A je tam zajímavý sledovat to, to jak jakoby vnímáš sám sebe, když píšeš v té ich formě a jak potom třeba to může vnímat někdo nezávislý. A mě trošku mrzelo, když to jako podávali tak, že jako ta Anna, že je takovej chudák chvilkama. Což se mi strašně líbilo, jak se to na konci rozpletlo, ale myslím si, že podle hodnocení třeba na ČSFD to hodně jako lidí nepochopilo. Že fakt to jako... Protože lidi se podívali na ten seriál a nevěděli jakoby ten background za tím, že ona jako skutečně je, jako existuje. No jasně, no. A tam lidi psali jako, že no ty rodiče, prostě tohle. A mně se strašně líbil ten díl s těma... Jo, mě hrozně baví, jak u seriálu, který jsou podle skutečných událostí, tak lidi pičujou nejvíc na ty věci, které vycházejí z té skutečnosti. Jo, jo. Že ne na to, co bylo jako vyfantazírovaný, ale na to, co je podložený na tom reálném základě. No mně se strašně líbilo, jak tam jako... jak vlastně ten díl s těma rodičema, jak ona tam za nima jede a zjistí, že vlastně jako to, co ona říká, prostě strašně jako vychytralý, že jo, že to používá, aby prostě třeba mohla být hospitalizovaná. Někteří lidi můžou být humusáci, aniž by k tomu měli zavdanou nějakou příčinu, že už se tak narodí. Jo, tak. No a pak jsem viděla ještě alespoň dva, možná i tři další seriály. Z toho dva určitě byly detektivní. A nevzpomínám si, nevzpomínáš si nic. Dobrý seriály. Ne, jako vzpomínám si, o čem byly jako ve zkratce, a je to jako každá thrillerová knížka ever, jo? Je to prostě nějaká filmovaná thrillerová knížka. Jedno je The Stranger a to druhý, ani nevím, jak se jmenuje, ale jako jo, obojí bylo takový, že tě zabaví na dovolené, když dítě spí, ale není to nic, o čem bych psala domů, jo. My jsme se zkoušeli dívat na ty vraždy na konci světa, nevím, jestli si to nějak zaznamenala. Ne. A v popisu bylo, že... A já říkám, to si fakt chceš pustit už podle té první věty? Tam bylo soukromá, jako... Soukromý očko, žena, z generace Z je pozvána někam a řeší případy. A my, tak nevím, měl to 50 minut a bylo to prostě, najednou jsi na nějakém čtení, víš co, všichni se tam bude blbý, je to udělané, aby to bylo zajímavý a ty úplně, je to, ale prej, dáme tomu 15, maximálně 20 minut. Hele, po půl hodině, my jsme to těch posledních 10 minut, jo, do té půl hodiny. Hodinu a 11 minut měl první díl seriálu, jo, takže, pardon. Ale do té půlhodiny my jsme byli tak konsternovaný, úplně mimo, že my jsme to těch 10 minut, jako nad těch 20 minut, co jsme si dali jako zkušebních, nedokázali vypnout. Tak jsme teda nakonec vypli a já jsem řekla, hele, je tam ta úžasná paní Mejzlová, nechceš to nakonec zkusit? A zkusili jsme, jsme pokojený, no. No já jako na společný seriály jsem se už vykašlala, to nemá vůbec smysl. Já jsem jako klasický pohlcovač, já prostě... konzumuju, dokud na to mám čas a energii, nebo i když mi to třeba jenom hraje v pozadí, zatímco Kuba se na to potřebuje plně soustředit a chce se dívat na jeden díl týdně, no tak na to já se můžu vysrát, protože než přijde čas na další díl, tak já zapomenu, co bylo v tom díle předchozím, že? My to máme tak, že třeba k večeři si to pustíme a řekneme si, uběhne ten jeden díl a řekneme si, další, dáme další, tak dáme jenom, další. Jenom, že my nevečeříme spolu, protože obvykle jako jíme každý v jiný časy a když už jako večeříme spolu, že třeba něco objednáme a jíme to v obýváku, tak se vždycky domlouváme a vybíráme tak strašně dlouho, že už jsme oba dva nasraní a máme hlad, takže se nakonec rozhodneme, jestli si pustíme Top Gear nebo Červenýho trpaslíka. A to je taky dobrý jako výběr, no. Jo, ale tak obojí už máme prostě okoukaný zapředu, zezadu. Ale tak co už, no. Hanko, já si tady spravím tu kameru, já jsem furt taková přikrčená, mě to úplně rozčiluje. Počkej, mě něco napadlo, vydrž. Něco mě napadlo a kamera upadla. Co mě napadlo? Budeš u toho stát dneska? Dobře. No počkej, to by mohlo. Aha. A Anna, bože můj. A jej. I did it, short. I did it. Prosím tě, ty jsi řekla short and sweet, řekni mi. Je to narážka na to album od Sabriny Carpenter, nebo vůbec nevíš, o co go? Vůbec nevím, o co go, to je normálně fráze v angličtině. Tak je to i nový, protože ona je taky malá. Tak má nový album, ona vyšla asi předevčírem, víš. Tak. Skoro,
Skoro bych chtěla říct, že je to o mě, ale všichni víme, že nerada lžu. Skoro nerada lžu. Short and cynical by mohlo být o mě. Ty přestaň se klepat. Už se na tebe třese. Jo, no, já potřebuji novej stojan, úplně už zoufala. Já jsem chtěla jenom říct, že teďka se tímto se zaříkávám, že už nikdy v knížkách neřeknu, kolik je zrovna odběratelů na Hula Hula. Zrovna jsem na to myslela. Protože, hele, já si myslím, že asociace byla stejná, jo. Že to bylo, potřebuji nový stojan, to bych chtěla zaplatit svých peněz na Hula Hula. To ještě bude trvat dlouho, než budu mít na nový stojan na kameru z peněz na Hula Hula. Protože Hanka minule, nebo říkali jsme, kolik je minule odběratelů. Hmm. A než si stihla sestříhat to video a vydat ho, tak, nebo než si ho ty stihla sestříhat a já ho stihla vydat, tak už tam bylo o jednoho míň. Najust se ten jeden odpojil. My víme, kdo to byl. Nechal po sobě digitální stopy. Digitální stopy jsou věčné. Ale jako nic nikomu nevyčítáme, jo, ale... S Bohem. Mohli jste teda počkat, až trošku popadne. Tak jo, popadne ta naše. My jsme v tu chvíli chtěli jako poděkovat těm 14 lidem a ten jeden, co se odpojil, tak tomu jsme poděkovali už předtím, to už v tom videu jsme neděkovali, no, tak dobrý. A chápeme to, no. Tak. Já třeba jsem zapomněla zrušit svoje Prima Plus, ty na mě vydělají další 3 měsíce. Už jsem to měsíc a půl nezapla. Jo, jsem zapomněla svoje Prima Plus. A to jsou mrky. Ale oni... už mi to aspoň jde jakž takž propojit s televizí, stačí jenom když povypínám všude Wi-Finu a pak se přihlásím do aplikace, aniž by byla ta Wi-Fina jakoby připojená k mobilu a potom si vrátím tu Wi-Finu, najdu tu epizodu, co chci pustit, dám propojit s televizí a nesmí to být zároveň moc blízko té předchozí epizodě a pak se mi tam ta epizoda rozjede. Prostě je to aplikace, která funguje na 320%. Chtěla bych ti říct, Prima Plus, tímto dělám reklamu, Prima Plus je tak strašně uživatelsky nenáročná aplikace, že musíte vyhodit v celém Brně Wi-Fi, abyste si pak mohli vybrat jednu epizodu, kterou si pustíte. A chtěla bych říct, že úplně debilní, ale fakt debilní přeskakování v rámci té epizody, kdy nedokážeš to posunout prostě. Oni mají nejhorší přehrávač, co jsem viděla v těch aplikacích. Fakt. No, celkově je to nejhorší, co jsem kdy viděla teďka. Já jsem jako, hele, user unfriendly. Neměla jsem bojo, nikdy. Víš, co je user friendly, user unfriendly, user kudla dozad a ještě je Prima Plus. To je prostě nejvyšší stupeň nějakého jako zákaznického poseru, jaký může mít. Ty hele, v poslední době mě vyskakujou na seckách ženský, co si promujou OnlyFans. Což jako sral pes, jo. Pokud to Instač dovoluje, je to teda jako úplně ultra tupej obsah. Úplně jako prostě nadskakuje a houpou se jí cecky. A co chápeš, jako když se má zaseknout? Ta holka se má jenom... Nějaká debilní, je u toho nějaká debilní provokativní věta, ideálně ještě s gramatickou chybou, aby ty lidi nasrala a funguje jim to. Ale to všechno já jako jsem ochotná přestát, chápu, prostě musíš si nějak vydělat, ok, fajn, ale kde teda jako kreslím tlustou čáru je, Instagram povoluje fotky a videa kojení. Jej. Protože kojení není sexuální záležitost, kojení znamená, že krmíš svoje dítě. Pokud se tím nepromuješ OnlyFans. OnlyFans nádhery vymysleli před nějakou dobou, že si dali na prso panenku nebo k prsu panenku a předstírali, že ji kojí a tím si to promovali. Ale pár dnů zpátky, a to nevím, jestli jsem ti posílala, protože mě to ani nešlo pořádně rozeslat a dokonce u jednoho člověka mi nešla rozeslat ani nahrávka obrazovky. A já to semka zkusím vložit, jestli to najdu. Tak tam ženská promovala OnlyFans na tom, že ona ležela na posteli v takovým jako provokativním červeným prádílku, dobrý den kozy ven, a kojila reálný dítě. Jakože asi dvouleťáka, nepoznám, jestli kluk nebo holka. Hmm. Ale mně to přijde tak odporný. Prostě nezapojujte děti, nezatahujte děti do svých sexuálních záležitostí. Ať už je to promo na OnlyFans, ať je to ty vole doma, cokoliv. Prostě ne, prostě je dítě a jeho krmení. Mm. A je OnlyFans a ukazuju cecky a lákám lidi na to, aby si platili můj klubík, nebo jak se tomu česky říká. Můj prostě klubík. Ne, prostě děti do sexuálních záležitostí nepatří. Ano, prosím. Jako tohle to je fakt už. To je stejný jako když ti... Nadějná boxerka řekne, já jsem si hrála na vojáčky, na mažoretky, já nevím, co je to hejlování. No tak tady tu kauzu jsem viděla jenom velmi se všichni dálky. Všechny nějak svrbí pravá dlaně a ukazují do dálky prostě. Teďka. To se nějak jako rozjelo. Mě se všichni na to jako chytli. A... Víš, co je nejhorší, že já těm lidem jako opravdu věřím, že jsou dost blbí na to, že si neuvědomujou plnej, ne, že to neznají, ale že si neuvědomujou plnej význam toho gesta. Ano. A
mají tak limitované znalosti, úplně jako elementární a poměrně blízký historie, že jsou dost blbí, aby to udělali. Já jim to věřím. Ale jsou prostě věci, které, když seš blbej, tak si uvědomíš, že mají zůstat za zavřenýma dveřma. Ano. A ne, že to budeš streamovat na sockách. Prostě. A ona to ani nestreamovala, že jo? Kdyby někdo streamoval, tak to nikdo neřekne, ale když to tam dá jakoby zpětně to video, to už seš fakt jako trubka. A jako, hele, známe to. Neznalost. Ty volejka, mi tady začne někdo jezdit prostě po chodníku pod oknem. Tak já se znovu spravím ten mobil. Nacvakni si kameru. Tak čas Justina, zjistila jsem, že teda, to vypadá, že holka čte. A myslím si, že by to bylo velké obohacení naší jako knižní komunity, tak doufám, že udělá víc jako knižních videí. A teďka jsem se od ní právě dozvěděla tím, jak nesleduju TikTok, protože jsem stará kráva, nejen tak trochu kráva, ale hlavně stará. Tak tam se rozjela takový beef mezi Blake Lively, nebo jak se jmenuje, manželka Rena Reynoldse, Blake Lively. Tak. A no Justinem, to není jenom na TikToku, to je na všech sockách, no, na YouTube, to všude. On, no, a Justinem? Hele, on vyšlo najevo, já teda sleduju Michelle McDaniels, což je moje oblíbená cvičenka. Cvičenka. Ona cvičí a trénuje lidi, ale není to primární jako gro jejího kanálu. A je to primární content. Taky dělá cosplaye a v těch cosplayích mluví hlavně o tématech, jako je obezita, zdravý životní styl. A podobně komentuje třeba nějaký jako reality show a nějaký novinky jako z info světa, pindy z TikToku. Jo, jako tenhle obézní trend a podobně. Takže tu sleduju já. A viděla jsem to s tím prvním videem. Pak jsem viděla, kde dávala do kontextu ty další výstřižky, co právě kolujou po tom TikToku, kde se vlastně ukázalo, že ta Blake zdaleka neřekla nic tak skandálního, jak se z toho udělalo. Počkej, aby jsme uvedli do obrazu a nemluvili o tom jako něco. Pokud nevíte, tak vyšel nový film, který vlastně navazuje nebo adaptuje knihu Colin Hoover, Námi to končí, který i Colin Hoover promovala jako romantickou novelu, ale primárně je to vlastně příběh o domácím násilí a dopadu na ty oběti domácího násilí a nějaký i jako rodový trauma, tím, že prostě tam ta hlavní hrdinka vlastně zažila i domácí násilí jakoby na její matce a pak vlastně ve vztahu, kde se vlastně rozjede domácí násilí. Takže o tom to je teďka. Blake hraje tu hlavní hrdinku ve filmu, ten hlavní hrdina, toho hraje Justin Baldoni, který to zároveň režíroval a Blake se nějak podílela na produkci toho filmu, takže tam byly nějaký jako nejspíš nějaký třenice v průběhu a vypadá to, lidi sdíleli, že teda ona to taky promuje jako nějakou romantickou komedii, nebo ne komedii, ale romantický film, oblečte si hezký šaty, běžte s holkama do kina, což si myslím, že to by ale jako, že to je takový ten základ, no, té knihy, že ona by tě měla vlastně jakoby v půlce jakoby šokovat, že to vlastně jako není romantický, ale jako víc lidí, co to četlo, tak říkalo, že to je spíš jako romantizování toho domácího násilí. No. Takže tam jsou nějaký teďka. No a ty jsi říkala vlastně o tom prvním videu? Já mluvím úplně o jiné kauze kolem Blake Lively teďka, ale vy mají o čem mluvíš ty, no. Ale ona to promuje vždycky tím stejným odstavcem, který prakticky recituje a vůbec tam neříká tohle. Já nevím, odkud to ti lidi pobrali, nebo jestli jako si poslechli první půlku a pak je to přestalo bavit, protože sledují TikTok a mají 8-vteřinovou pozornost. Já jsem právě viděla jenom to, že říká o tom, že to je jakoby o týženě, blablabla. Víš, jako že tam mluvila o té hlavní hrdince a přišlo mi to jako OK. No a končí to ale tím, že říká, že i když se nacházíme v nějaký těžký situaci, tak to neznamená, že musíme skončit jako oběť a že mimo jiné je tu teda i příběh o hrdinství a nějaký takový keciplky. Jako vůbec z toho, co jsem slyšela na mě, nebo já nevím, jestli jako jsou všichni tak přecitlivělí, nebo já jsem kunda, nebo co je prostě za problém, ale jako vůbec mi nepřišlo, že by to bylo jako takhle dramatický, jak to. Nehledě na to, že teda jako tak se na ten film podívej a dělej si vlastní názor. No jasně. Nebo se na něj nedívej, pokud tě to tak jako rozčiluje, co ona k tomu vykládá, tak se na to nedívej. Hele, já nechápu, co tohle je kurva za problém. Já ti řeknu, že o tom všichni mluví. Ne, počkej, já ti to řeknu, protože ten Justin Baldoni, tak on to i režíroval, nehraje jenom toho hlavního hrdinu, ale on to i režíroval. A on najal člověka na krizový marketing k tomu filmu. Protože se prej něco ukázalo, právě ta Blake a tak. A najal člověka, který dělal krizový marketing Johnny Deppovi, když měl tu kauzu se svojí bývalou manželkou, že jo? Že s Amber. A já jsem fakt jako upřímně, já jsem fakt jako přesvědčená, že prostě je to teda škoda, protože nejspíš by stejně na to šlo spousta těch lidí, jo? Protože to je jako její Colin Hoover nejprodávanější kniha. Já to nebudu číst, nebudu se na to dívat a tím teďka všichni vypli, jo? Ale já jsem fakt přesvědčená, že to je prostě udělaný proto, aby zpromovali ten film. Fakt je to můj tip, že tohle to všechno vzniklo jenom proto, aby jako zpromovali ten film.
aby ukázali na to, že to je opravdu v domácím násilí, aby prostě holky, který řeknou, a já miluju Ryla a strašně jim fandím i po té první fastce, tak aby prostě věděli, že to je o domácím násilí. A najednou se na tom nazbírala followery. Jo. Hele, jako... jo, takže ono jako každému se to tak trošku jako hodilo. No. A potom začaly vycházet další a další videa. A z toho dalšího, co jsem viděla, tak když se doplnil kontext do toho, co jakoby vyšlo, tak to vůbec nebylo nic hroznýho. Jo, prostě jako, no mě to, nechápu, co tohle to je za vykonstruovanou kauzu. Jako fakt bych se vůbec nedivila, kdyby... Hele, většinou, když nějakým celebritám unikne video, Kardashianky jsou na to úplně... Nejvíc, jo. Že Kardashiankám uniká porno, víš? No právě, ale jakože náhodou. Ale vždycky. No tak pardon. Ale náhodou, když něco chtějí jako... Ale tohle to je věc, která jí jako brutálně kazí image, jo. To zase je potřeba vzít v potaz, protože oni byli braný jako... Skvělej pár z ten idealizovaný hollywoodský pár, jo. Oni byli vlastně jako William a Kate celebritovského světa. Jasně, no. Který to jako absolutně nesleduju, ale já jsem to zaznamenala. Jo. A teďka najednou se ukazuje, že oni asi nejsou jako nad lidi, že oni jsou přece jenom normální lidi. Bože můj. Jo, kteří občas plácnou píčovinu, no, nebo minimálně ona, že? A že jako taky mají nějaký emoce a taky můžou být podráždění a taky mají třeba jako blbej smysl pro humor, který každému nesedne. A to je ta klasika, jo, no. Že máš nějaký smysl pro humor. Tam lidi byli hrozbě, tak zase je to prostě... Vykonstruovaný. Po Americku, že jemu bylo 19 a jí bylo 16. Ale prosím tě, on po ní chtěl... On jí napsal, jestli mu pošle nuc. To je ono. To je jako... To je to, z čeho se pak udělalo takhle velký halo, kdy prostě se to tak jako vykonstruovalo a... Tohle to už je jako vyřešený, jo? Takže prostě kluk, 14-letý kluk chtěl po 14-letý holce prostě jako nahou fotku. Od 14 mi ne 14-letí, ale dospělí chlapy každý den několikrát psali, jestli jim pošlu nahý fotky. Ano. Každý den. Jo, na internetech tehdy fičeli lidé CZ, X-chaty, já nevím co všechno. Pamatuji si na to, jak měli... Xkrát to tam bylo a stačilo takhle dát ignore, blok, ano. Zdarec, jo. Ale... Neboj poslat. Neboj poslat, když chceš, jako... Bez hlavy, prosím vás, když už něco budete, tak bez hlavy. Asi by mě nenapadlo teďka to jít dohledávat a víš co, jako... aby jsi byla jistá. To po někom, jo, si aby to jako... Aby jsi byla jistá, ale... jestli jsi poslala nebo ne. No ale víš co, za tohle dostaneme hroznou bídu, jo, protože to je jako absolutně neakceptovatelný dneska, jako mít takovýhle. Po seznamkách obchází týpeček, který ho sám sobě kouří. A u toho si mastí prdel. Ježiško. Tohle vystřihnu, to bude na Hero. Ale já ty fotky mám a já jsem je tehdy rozeslala asi 50 lidem. A to já jsem ho tehdy odmítla, jakože to nechci vidět, protože on hrozně chce, abys to viděla a posílá. Jo, takový exhibicionista. Nebo jak, tak. Exhibicionista. Exhibicionista. Ale moje kamarádka, která z hru okolností následuje na Hero, tak si je od něj vzala, samozřejmě jako hodná kámoška mi to přeposlala, protože ona mi posílala tu konverzaci a já říkám, tenhle mi psal taky a to já už jsem byla třeba 3 roky s Jakubem. Takže on takhle obchází a straší mladý holky prostě už 30 let, pomalu, ale jako je nesmírně ohebný, jo? No, to, jako, to se mu musí nechat. Chápeš, že on má super schopnost a potřebuje ji někomu ukázat? Já ti ty fotky klidně pošlu, ne, nechci, já ještě nechci. Mám. Já prostě hele, nějaké tajemství mi nech v tom životě, jo? Já už jsem viděla mnoho mám. Věcí, já mám taky 3 bratry, víš? Já už jsem viděla jako mnoho věcí. Tohle to teda ne, díky bohu, tohle to ráda neuvidím. Jo, já potřebuji nějaký tajemství v tom životě. To tak jako kontinuálně vrací do života, protože to se jednou řešilo, že nějaká právě kot ho zveřejnila někde na Facebooku. A ona si ty fotky nenechala poslat, ale já jsem pod to napsala komentář, že je mám. Asi 50 lidí mi napsalo, ať jim je pošlu. Takže já jsem to vzala a poslala jsem. Jo, mu tam není vidět jako do obličeje, to je asi jediná část, která mu nejde vidět. A seděl tam týpeček, přišel jsem tam a tam byly jako samý mladý holky, jo, všechny jako vystylovaný, tak jako na ten pohovor, ale bylo jich tam nesmyslně moc, jo, že běžně, když si zveš někoho na pohovor a když je to brigáda, tak buď to uděláš hromadně, jakože všichni naraz, anebo to máš v oknech třeba po 10, po 20 minutách, po půl hodině a tak. A já si pamatuju, jak jsem tam vešla a jedna z jeho prvních vět byla, takhle, on takhle seděl prostě úplně, už to tady to macho gesto, tak se houpal v té židli. A říká, no dneska spoustu mladých holek je ochotná pro tu práci udělat kde co, tak co byste byla ochotná udělat vy? Jsme měli jednoho odborníka, který věčný ulici vždycky stál, měl velkou igelitku, penis vyloženě z poklopce ven a měl přes tou igelitku, aby to jako zakryl, prostě plnou a vždycky nasedl do toho, do tramvaje a potom se otíral o lidi. Jakože nehonil, ale otíral se o lidi. A fakt tam byl každý den skoro.
Takže tam byly... Tak moji oba kucí byli teda poctiví honíči. Tak jo, tak jdem na ty knížky. Jdeme na knížky. Ty máš dneska... Ty máš knížky, já nemám knížky. Ty nemáš knížky? Ne. Já mám pro tebe dvě pravdy a jedna lež knihy. Tak jo, já mám pro tebe pár otázek na oltář našeho přátelství. Cože? Okej. Tak chceš začít teda knížkama? Nebo jo. Ne, otázkama na oltář našeho přátelství? Začneme knížkama. Mě s tebou strašně totiž bavilo dvě pravdy. Hubu. To nebylo na mě, co chtěla říct. Ano, to vestřihni. Postprodukční ano. No tak vydrž, já jdu teda postprodukčně otevřít. Musím říct, že jsem si tu vodu nalila tak rychle, že jsem z toho celá vlhká. Ne, že bych na sebe udělala takovej dojem, ale fakt jsem se hodně plila vodou. Takže jsi si toho koukala do zrcadla, co? Jo. A tak mi to dneska slušelo, kámo. Já se kvůli tobě aj umila, jsem doufala, že zvolhneš z pohledu na mě a ono nic. Jo. Riziko, level vzrušivosti je riziko uklouznutí na vlastních šťávách. Takže, ano, já jsem si pro tebe připravila vždycky tři úryvky z nějaké knihy. Některé z nich jsem nečetla, některé z nich jsem četla a u dvou knih jsem poprosila ChatGPT, protože jsem se s ním teďka trošku jako kamarádím, tak jsem ho poprosila, aby vygeneroval úryvek jako z té knihy od té autorky. Takže ty vždycky musíš poznat, jaký ten úryvek tam určitě nemohl být. Tak jo, jsi připravená. Naprosto. Trošku to budeš mít stížený tím, že to čtu jako já, víš co? To jako, myslím si, že to je jako blbý. Takže, zeptám se tě, četla jsi sérii knižní Měsíční kronik? Nikdy jsem nic nečetla, Hanko, nikdy. Proto tady dělám knížky. Já jsem četla třeba takový návod na ovesných vločkách zezadu, víš, ale knihy... Návod? Co to máš za návod? No, že to máš zalejt horkou vodou, ne? No, tak 3 minuty počkat. A 3 minuty počkat, si nespálíš činíšek, no. Rozumím. No, tak. Rozumím. Takže, četla jsi sérii Měsíční kroniky, nebo ne? Ne. Takže tě minula. Tak napsala jí Marisa... Kdo to napsal? Marisa Mayer. Myslím, ne. Že minimálně si o ní slyšela. Jako, hele, já tady vždycky mám pár vět, abys jako byla uvedená do toho, o čem to tak jako je. Jako, Marisa Mayer vytvořila jedinečný svět, plný zvláštních postav, to teda, a nepředvídatelných událostí, které zaručují stále napětí a záhadu. Prostě to ještě není vygenerovaný text, jo? Tohle to je normálně jako popis té knihy, jenom aby si nebyla zmatená třeba chvilku. Lež, to je lež. To tam nikdy nebylo. Něco takového by nevydali. Takže Měsíční kroniky jsou skvělým mixem pohádkových motivů a moderního sci-fi, které zaujme mladé i starší čtenáře. Ty tam máš totiž jako Sindr a takhle jakoby ty postavy a je to taková jako... Koho? Sindr? Sindr. Jako, Sindl X? Jako Sindrola. A moje angličtina. A jo. Tak jo. Takže mám tady tři ukázky, dvě z toho byly opravdu v knihách a jedna z toho je vygenerovaná pomocí ChatGPT. Kapitáne, no, myslíte, že nás dohromady svedl osud? Ne. To si myslím, že je skvělá ukázka. Jedna z prvních. To je celá kronika. Jo. Tak, druhá ukázka. Políbila bych vás na rozloučenou, kapitáne. Ale obětí jeho veličenstva mi nejspíš seškvařilo pár drátů a obávám se, že váš polibek by mi rozstavil hlavní procesor. Jo, to si piš, řekl Thorn a mrkl na ní. To si píš, že by dostavil. Se strašně líbí ten tvůj výraz. Nemá to zatím zestupnou tendenci pro mě, to já musím říct. Nejvíc se mi asi líbil ten úvod a už ten nebyl nic moc. Tak. Žhavil béda, žhavil drát, až byl žhavý. Akorát. Tak a poslední možnost. Chvíli mezi nimi vládlo ticho. Naplněné nevyřčenými slovy a skrytými obavami. A pak Thorn konečně popošel blíž. Ale neboj, řekl tišeji. Já tě nesklamu. Ani tebe, ani ostatní. Ještě pořád máme šanci tuhle hru vyhrát. To všechno? Jo. Já jsem se jako fakt hodně snažila. Měl si chybí hodně kontextu. Nejvíc oceňuji tu první, kde krom dvou přímých řečí nebylo nic. Co tam bylo? Kapitáne, myslíte, že nás osud svedl dohromady? Ne. To, to je můj nejoblíbenější z těch tří úryvků. Prostě. Jako, kapitáne, taky, no. Ale... Myslíte, že nás... Ještě jak je tam to? No. No. Myslíte, že nás dohromady svedl osud? Ne. No, ten se mi líbí nejvíc. To je jo. Můj osobní favorit. Ale to třetí znělo hrozně blbě.
Tam někdo popotahoval a nevím co. Popošel. Ale, popošel. A osobně mě zaujalo žhavení drátu, takže já vsadím na bédu a žhavení drátu. Že žhavení drátu je jako, že tam nebylo. Že tam nebylo. Vygenerovaný chat GPT, jo? No, upravený Hankou, ale... Hele, musím říct, že tady jsem neupravovala nic u toho chat GPT. Fakt jsem to tam dala celý, jak to tam bylo. Upravila jsem, kapitáne, no, myslíte, že nás dohromady svedl osud? Ne, protože to pokračuje, byla to Syndr. A já, ne, to už je trapný, to už jako nemůže pokračovat. Takhle je to vtipný dost, jako ne, hotovo. Konec knihy, konec kapitoly. Takže chat GPT vykonstruoval poslední ukázku, a to je popošel blíž a tak. Jsem si to myslela, a za no, to může chat GPT. Jako divnej jazyk trošku. Škoda toho bédy, no. Neměl. Svedl mě na cestě. Svedl tě na cestě. Béda se svým ale... rozhaveným drátem. Kdyby ses chtěla přečíst víc od Bédovi a jeho rozhaveném drátu, tak, nebo spíš jejím rozhaveném drátu, tak si můžeš přečíst měsíční kroniky, protože to tam opravdu je. Děkuju, určitě to zvážím. Výhra jasná. Kvůli Bédovi. Jo, jo, pět knih chceš. Jo. Ještě jsem si tady na stranu dala jednu citaci, která je jakoby vypsaná jako jedna z těch jako hodně dobrých. A to je. Chutnal jako hřích a nebe. Všechno v jednom klukovi. Jú. Já nesnáším, když se o dospělých lidech mluví jako o holce a o klukovi. Jako nechápu, prostě, ale dobře. Ve mně to úplně, mně se to úplně ekuje. Prostě ne. Je to tak. Používejme správná slova pro správné lidi. Okay. Správná slova pro správné lidi. Tak, chceš to trošku prostřídat a teďka mi položit otázku, která padne na oltář našemu přátelství, nebo co jsi to říkal? Ne, necháme otázky nakonec, protože já k tomu mám ještě úvodní text, Ježiš, který jsem nepsala já, ale musíš ho slyšet. Prostě, a dobře, takže jo. Jdeme dál. Knihu, kterou jsem určitě četla, tak je Radio Silence, teďka nedávno vyšla v češtině od Alice Osman, což je autorka Srdce rváčů. Možná si o ní slyšela, viděla. Ode mě třeba minimálně. A tady je hlavní hrdina Francesca, která je nějaká pilná studentka a nic jí nesmí. Když už je velká, není to hrdinka, tak už je hlavní hrdina. Cože? Ty jsi řekla, tady je hlavní hrdina Francesca. Hrdinka. Tak jsem si představila, jako, že je fakt velká. Jakože už to není žádná sedmnáctka, ale prostě už má práci, bude jí úspory, hele, její... vlastní byt, tak už je hrdina. Máš pravdu, její 17 v průběhu knihy ale vyroste a bude jí 18, takže už je fakt velká hrdina. Je to ta hrdina velká. No a nic jí nesmí stát v cestě. Hele, taková ta klasika, jako já strašně makám na těch svých známkách, nic jiného pro mě neexistuje, jenom mimoškolní aktivity, které mě dostanou na dobrou univerzitu, blablabla. A vlastně si celou dobu jako ani nějak neuvědomuju, že tam co vlastně chci jinýho. Až ve chvíli, kdy prostě nějak je strašně blízko té univerzitě, tak si uvědomí, jestli, že to asi nebude úplně pro ní a že vlastně celou dobu jako makala na něčem, do čeho se jí vlastně nechtělo, ale měla pocit, že to je to správná cesta. No a ona vlastně... Mě strašně sere někdo, kdo celou dobu věnuje, celý svůj volný čas věnuje tomu, aby se mega šprtal, aby jako dělal všechno to, aby se dostal na vysokou školu, ale do toho fakt jako hodně dobře kreslí a vůbec jí nenapadne, že by třeba chtěla kreslit. Řekne jí to třeba učitelka na té střední jako výtvarky, víš co, jestli si třeba nepodává přihlášku i na nějaký výtvarný obor a ona, cože, no ne, víš jak prostě vůbec. Ale tak jako měla. Je to druhá kniha, Alice Osman. Budu tady mít ukázky i z její první knihy. Za mě je lepší než ta první, 100%. Tak. A ona vlastně jí osloví prostě tajemný autor nějakého podcastu. Jí osloví, jestli by mu dělala animace a dělala mu fanarty prostě, nebo arty přímo k tomu podcastu, blablabla. A tomu se ztratila sestra, ona nějak znala, blablabla. Je to takové mysteriózní a vlastně strašně pubertácký. Takže, první ukázka. Myslím, že heterácký romance už stejně všechny tak trochu nudí, prohlásil. Upřímně si myslím, že vztahu mezi holkou a klukem je v knihách a filmech už víc než dost. To je první možnost. Jo? Tady to negeneroval chat GPT, jo? Tady jsem napsala jednu ukázku sama. Tak, druhá ukázka. Všichni jsou mi vzdálení a nerozumími. Proč by taky měli? Proč by vůbec chtěli? Tak to je druhá. A třetí, říkám si, pokud můj hlas nikdo neposlouchá, vydává vůbec nějaký zvuk? Já teda musím říct, Hanko, že tady hranice stupidity byla posazená tak nízko v těch větách, že to mělo opravdu už jenom klesající tendenci, jo? Wow. Tak na kolik mi věříš? Wow. První mě popudila, druhá mě popudila ještě víc a třetí mě teda aspoň pobavila, jo? Pobavila, jo? No. Co byla ta třetí? Říkám si, pokud můj hlas nikdo neposlouchá, vydává vůbec nějaký zvuk?
To je takový to vyblití na Twitter, jo. Je mi 14 a tohle je fakt hluboký. Jako, koukejte, s čím jsem přišla. So deep. Malej filozof. Vydává můj hlas vůbec nějaký zvuk? Nebo žiju jenom ve váku a jsem jenom vločka uprostřed vesmíru? Říkám si, když tohle to napíšu ve 2 hodiny ráno, bude to vůbec někdo někdy číst? A kdybych zmizel, bude mě někdo hledat? Dej like, pokud bys mě hledal. Jeden like rovná se 1 kilometr prohledané půdy. Ty vole, ale to už je moc sofistikovaný, ano, to si myslím, že... Já si pamatuju, jak ve 14 na Facebook vždycky bylo. Je to tak náročný. A pak vždycky do těch komentářů. Co se stalo? Ne, v pohodě. Prostě mě někdo zklamal. Víš co? Ne, řekni, chceš nějak pomoct? Co se stalo? Pamatuju. Žíno. Ty bys si zapomněla ty ukázky určitě. Jo, no. Ty zase řekneš to třetí. Pamatuju si to první. Doufám, že to jsi nenapsala, protože si věděla, že mě to nasere. Já jsem vybrala jenom věci, co tě pobudí a naserou, protože tě trošku znám, tak jsem si řekla, to bude dobrý, to tam dá. Mně se vždycky vybaví ta scénka z comebacku, ne? Kde oni nesmí říkat to písmenko P, nebo R, R a Ř, myslím. A fidou. Se snaží napovídat té Ivě, když má zkoušku z dějepisu. A ona říká, dík moc, že jsi mi poradil. Tak jsem řekla, že Jakobíni Ludvíka 16. pobavili. Popavili. Takže nevím proč, vždycky se mi to u podcastu vybaví. Asi jsem to chtěla říct v rámci nějakého bonusu, zareagovat na tebe, ale pak jsem to viděla jenom v těch následných editech. A to. Teď se mi to taky vybavilo, nevím proč. No, protože posloucháš, protože se snažíš přijít na to, co je špatně v té knize, co ta v té knize nemohlo být a já ti to čtu. Ukázka číslo 3. 3, že tam nebyla. Je mi 14 a tohle je fakt hluboký, že tam nebyla. Že tam nebyla. To tam nebo byla. Počkej, ještě přečti 2. Počkej, všichni jsou mi vzdálení a nerozumí mi. Proč by taky měli? Proč by vůbec chtěli? Je 2. Tak 2 posledně bylo poslední, takže teďka by nemusel být poslední. Jo, jasně. Když nevíš, dej za C. Když nevíš, dej B. Je to tak, všichni jsou mi vzdálení, jsem vymyslela já, protože jsem reagovala na velice hluboké posty pubertálních lidí. Takže všichni no, mi... Ono totiž to má trošku jako a jinčí lingo, že jo? Má, no, má trošku. Jak jsem tu knížku četla, tak jako asi bych našla část, kam by se víc hodila. Jak bylo to poslední? Říkám si... Kdybych se ztratila, bo by mě někdo hledal. Ne, zrnko prachu, počkej, ty jako si pamatuju jenom lepší část, co jsme vymysleli spolu. Jo, ty si fakt pamatuješ jenom to, co jsme vymysleli. Můj hlas slyšet, halo, jo. Halo. Pokud, říkám si, pokud můj hlas nikdo neposlouchá, vydává vůbec nějaký zvuk? Když máš pocit, že tě nikdo neposlouchá. Založ si podcast. Mikrofon a založ si podcast. Seš bílá. Jenom pokud jsi bílá heterosexuální žena. Protože ty mají hodně co říct. Jo. No, pěkný. Tak. Tak jo, teďka Solitaire, který má být výborným debitem 19-leté Alice Osmanové. Ideální pro všechny, kteří se nadchli pro příběhy Johna Greena či Rainbow Rowell. Její hlavní hrdinka Tori je cynická až do morku kostí a autentická středoškolačka stejně jako její autorka. Já miluji tenhle popis. Je to fakt hrozná kniha. Promiň, já jsem tady autohumor alert. Dobrý, ne, já si tady představuju tu autentickou středoškolačku, do které se vžiju, protože to bude tak strašně dobře napsaný, že si říkám, jo, to jsem přesně já, jen o 3 roky mladší. Dobře, tak jo. Nic mě nebaví. Číst, jíst, bavit se s lidmi. Nejde o to, že si nemáme co říct. Prostě mě jenom nezajímají. To jsem já po jakékoliv sociální akci. Chtěla bych říct, že teď jsem měla 2 sociální víkendy za sebou a stačilo. Jo, to chápu. Stačilo. To chápu. Takže, to byl první. Druhý. No, podle mě je dost nepravděpodobný, že by někdo kvůli někomu jinému chytil granát. Nebo kvůli někomu skočil před vlak. To je dost kontraproduktivní. Pak tišej, aby mě nikdo neslyšel, dodám. Kdyby někdo chtěl něco takového udělat, udělal by to kvůli sobě. To reaguje na Bruna Marse. Na Bruna Marse. I'd catch a grenade for you. Asi nevím, jo? Jestli tam bylo to s tím vlakem. Jump in front of the train for you. Jo, to by mohlo. Tak, ale... Možná by se to tam vešlo. Jo. Neposlouchá hodně. Jo. Možná to bylo až tady v té strofě. Jo, ona má sluchátka na uších a poslouchá hudbu, takže jo. By to mohlo být, no. A všechno, ta písnička se jmenuje Grenade, myslím. A všechno
vlastně dělá for you pro ní, že? Mm-hmm. Tak ona by mohla přemýšlet o tom, jestli by to udělal pro ní. Dobře, pračuji třetí. Doteď jsem neměla tušení, co vlastně od života chci, ale teď už to vím. Chci být mrtvá. Autentická středoškolečka, ty vole. No, jako. Nic jiného jsme neřešili. Chci být mrtvá. To já jsem, no protože ty už teďka v těch 30 po prokalený, co prokaleným večeru noci, jo? Po jedné lahvi vína večer se cítíš víno jako mrtvá. Víno už nepiju, tam už jsem mrtvá po dvou skleničkách. Jako. No právě. Pak z toho mám kocovinu 3 dny. Já už můžu jenom pivo, a i to pivo už musím střídat s limonádou a dávat si pauzy od obojího, jo? Aby prostě ve mně nebylo už moc bublinek. Prostě takhle těžký je život po 30, no. Je to tak a my ho statečně to zvládáme zatím. No, to jsem byla teďka o víkendu na Hodech a přišla za mnou známá tam z té vesnice a říká, jestli se snídám panáka. A mě ta věta tak jako hrozně zarazila, říkám, protože panáka. Ne, já nepiju, já kojím. No, ale ještě, že to můžu svést všechno na to kojení, samozřejmě bych si panáka mohla dát a bylo by to dávno pryč, než bych šla kojit. Ale já, jako jak představa si... toho, co se mnou ten panák udělá, ne, že bych se bála, že budu opilá, něco jako budu vyvádět, ale bylo by mi zlé, protože už ten alkohol nemá vůbec jako filtry na něj. Jasně. Ale jako správná kamiška jsem dělala, no já ne, ale Sára pije. Já tě představím. Jsi dobrá. Já jenom jsem se pozastavila nad tou větou, jestli si snídám panáka, tak jsem řekla, ne, ale svačí. To je pravda, ale něžný bublinkový pití nikdo nenabízel. No, jasně. No, tam bylo buď pivo, nebo tvrdý, anebo jsi mohla koupit celou flašku vína. To bys byla odbouraná po dvou skleničkách a to se nevyplatí. A pak tam měli hnusnou bezinkovou limonádu. Chtěla bych říct, že mě hrozně sere, že se z hospod vytratili kofory. Jo, fakt má třeba každá desátá hospoda má kofulu a místo toho jsou hnusný malinovky, bezovky, prostě voda s cukrem a s bublinkama, kterou si můžu udělat doma tady v Soda Streamu, nebo co to je za ty bublající nesmysly. Jako dlouho jsem nezažila malinovku točenou, která by byla fakt jako dobrá a zároveň ta kofola je prostě vždycky jako dobrá, že jo, točená. Nejhorší jsou ty rozlejvaný. No, k těm ukázkám, jo. Který už si zapomněla mezi tím, tak do toho. Zapomněla, že? No, to bylo jasný. Takže nic mě nebaví číst, jíst, bavit se s lidmi. Jasný, tohle si pamatuju, ano, to je story of my life. Story of your life, tak. No, podle mě by nikdo neskočil, nechytil granát, že jo, neskočil ano, pod vlak. Ano, a když ano, už, tak jenom kvůli sobě. A pak, doteď jsem neměla tušení, co vlastně od života chci, ale teď už to vím, chci být mrtvá. Já doufám, že ta třetí ukázka je v souvislosti s nějakou kocovinou. Jakože se ráno probudíš a řekneš si, Ježíš Maria, doteď jsem nevěděla, co chci dělat, no tak teď vím, chci umřít, abych tohle to už nemusela zažít. Víš, jako nějaká nadsázka. Hmm. Protože autentické středoškolské děvče. Jo. Já si myslím, že Hanko, ty jsi tam dala to Ačko, abys mi udělala radost. Jakože jsem ti vymyslela, že jí nebaví číst, jíst, bavit se s lidmi. Ano. Že jsem to vymyslela já. Jo. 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 To tak? Jo, trfila jsi to, máš ten zářez, se tří. Chtěla jsem ti jenom říct, že to chce být mrtvá, je protože nechce zvedat telefony, což s tím taky souhlasím. Jo, fakt, ono tam prostě pustí. A tak ono záleží vlastně... komu, já třeba taky nerada zvedám hovory z cizích čísel, ale ono se ukáže v 80%, takže je to jako užitečný. Jo, no. Jo, jako pokud teda neobjednáváš třeba... mýdlové hmoty do práce, nezjistíš, že jsi tam napsala firmu. A pak si ale vybrala zásilkovnu, takže si zjistila, že ten Zbox neotevřeš, protože to máš na pracovní mobil, kam si nemůžeš stáhnout zásilkovnu. Takže jsem jim psala, aby tam změnili to číslo na můj osobní mobil, s tím, že já jsem to uhradila přes QR kód a po 3 dnech jsem zjistila, že se to neuhradilo. Protože samozřejmě to má na pracovní e-mail, který otevřu až v pondělí, že jo. Jsem zjistila, že se to neuhradilo. Pak jsem se koukala do George, že to mám v těch rozepsaných platbách, tak jsem to poslala. A odpoledne v pondělí mi volá neznámý číslo. A já normálně neznámý čísla nezvedám. A pak jsem říkala, hele, tak jo, tak zkusím. Zvednu to. Tam se mi představí paní, vůbec neřekne název té firmy. Mýdlový svět. Tím to dělám reklamu. Jsou fajn. Mají levný mejdla. Chápeš? Mejdlový hmoty, kdybyste chtěli vyrábět mejdla. To nesnáším, ale zdědila jsem to. Dobře. A řekne, no vy tam máte i čo? Tak já jenom, jestli ho můžu jako vymazat a já. A nebo jestli tam chcete jako fakturovat na tu firmu a já. Ne, já jsem vám tam nejdřív vyplnila firmu a pak jsem zjistila, že to posíláte hlavně na zásilkovnu, takže to klidně můžete vymazat. Ona, tak dobrý. A teďka čekám, co se dalšího podělá a jestli to někdy přijde. Že už je to všechno zaplacený. Já jsem někdy četla, že vyrábět ty mejdla je pro jako celkem nebezpečný proces. Jak jako? Když si to jako mícháš, předpokládám, že mýdlové hmoty už je jako namíchaná ta hmota, no. Ale míchání toho glycerinu s něčím, takže je jako celkem velká chemie a že to může být nebezpečný. Já mám kamarádku, která vyrábí ty mejdla, které jako dozrávají. Že oni to fakt, jako ona fakt měří to pH a opravdu to, opravdu dělá
ten glycerin, víš, jakože fakt to míchá jako to. Ale co děláme s klientama je, že my vlastně jenom jakoby už tu hotovou mýdlovou hmotu, která už má všechno, co má mít, tak nakrájíme na menší kousky, rozpustíme ji, nasypeme tam třpitky. To dělá hlavně chlapi, to je taková alchymie, jo, aby to se to třpitilo, to je baví. Takže tam nasypeme třeba třpitky nebo rozemletý ty, na prášek rozemletý mušle, to je pak takový peeling, nějaký barvivo, nějaký suchý kytky, nakapem tam pár kapek vůně a pak to vylejeme do těch, do formiček. A to je to, jako co většinou děláte s těma dětma. A nebo právě jako vyrábí většina lidí ty mejdla doma, jakože nějaký jako crafting. Ale co vlastně moje kamarádka vyrábila, co jsem si od ní brala, fakt mejdla, který jsem měla fakt jako, jsem se s nima ráda mila, protože mám jako citlivou pokožku, tak ona opravdu ty oleje a glycerin a všechno míchala dohromady a nechávala to zrát. To by se pak mělo právě, to jsou ty mejdla, který většinou, když vidíte třeba na Instagramu, že oni je mají ve velký jedný formě, kterou pak ty mejdla pak krájej, protože ty potřebuješ celou tu hmotu, celou tu formu. Přesně, jako srnčí hřbet, aby to tam zrálo a aby to celý pracovalo. Tyhle ty mejdla se většinou nedělají do nějakých jako silikonových formiček a tak. My to máme jenom to, co už někdo vyrobil, tak my rozstavíme a přelejeme. Jako když, já nevím, děláte si třeba čokoládový panáčky prostě s forem. Tak jo. Mně se asi vymazal poslední. Ne, dobrý. Mám tady ještě dvě knížky a tím končím. Takže všemi všemi slizmi od Rebeky Jaros. Ne, všemi smysly od Rebeky Jaros. Já to mám zmenšený, abych nás viděla, víš, tak nás to tady mám zmenšený a ale nevidím nic. Nevidím ani nás, všemi ani slizmi tak, bych si aj přečetla. Všemi slizmi. Je to něco jako jeho banán, no, jako čekala bych. Tady mi, myslím, zase pomáhal. Ne, tady ne, tady jsem to vymyslela sama. Takže, 20letá Amber čelí nejtěžší zkoušce svého života. Ze dne na den má na starosti tátu v pohřeb, zhroucenou mámu i dva mladší sourozence. V lásce to také není žádná sláva. Tři tečky. To asi neznamená jako sex, že jo, ty tři tečky tady. Naštěstí se ale v té správné chvíli zjeví Josh Walker, protože jak jinak bys pojmenovala hlavního hrdinu? Sexy potetovaný fišák. Jasný Walker. Jasný Walker. Kdyby byl třeba na invalidním křesle, tak by se jmenoval Wheeler. Wheeler. A kdyby chodil po Texasu, jo, tak by to bylo Walker Texas, chápeš? A kdyby byl ještě syn nějakýho... By zajímalo, čím by se živil, byl by to Ranger? Ne, to by byl jeho táta, teď jsme tady jako Viankedalt, co si myslíš? Hele, je to sexy potetovaný fešák, hokejová hvězda, protože nemůže být jenom sexy potetovaný fešák, ale musí být úspěšný ve sportu a zároveň její nový soused, protože jak jinak se lidi potkají, než se vedle sebe přistěhujou. Stačí jediný jeho pohled nebo dotek, aby Amber zapomněla na svoji bolest. Když ale vyjde najevo Joshovo tajemství, její svět se otřese. A Amber se musí rozhodnout, jestli zvládne milovat muže, který by mohl zničit. Chápeš, takže tady někde máš dospělý lidi a říkají, v tom klukovi je všechno, a tady máš milovat muže, který by ji mohl zničit. To je jenom popis ty knihy, jo? Teďka přijdou ukázky. Takže. Kdyby byl Wheeler a měl by třeba kola od traktora, tak by ji mohl zničit. Jo. Zničit. Přejet, slisovat. Přejet, zničit, slisovat. Tak jo. Ty to nechápeš? Nemusíš mě o nic prosit. Už jsem tvůj. Miluju tyhle ty. To je přesně takováhle kniha. Máš teďka takový svoje... Už jo. Po druhé dneska. Jo, no. Takže jo. Druhá ukázka. I kdybys mě odehnala, budu při tobě stát. V přítmí tvého pokoje, jen pár kroků od tebe. Budeš o mě vědět. Jo, počkej. Nebudeš o mě vědět, ale budu na dosah. Red flag. Je to tup, čak. A třetí. Třeba tak obrovská láska, tak silná, nemá trvat věčně. Možná teď máme jasně hořet, aby jsme si posvítili na cestu, po který jdeme. Ale takovej oheň se nedá udržet. Já si myslím, že tady jsem se trefila víc. Prosím tě, já doufám, že ten proslov Edvarda Kalena z druhého odstavce je lež, že to nikdo prostě nikdy do žádný knížky nenapsal. Pokud to není rozhovor s pokojovou květinou, která nevyžaduje nějaký velký množství slunečního svitu, tak doufám, že jsi vymyslela ukázku B. Ano, vymyslela jsem si ukázku B a přesně, protože jak je to strašně temný a může jí zničit, říkám, dáme tam Edvarda, to bude sranda. Chtěla jsem, opravdu jsem to tak měla v hlavě úplně. Něco ve stylu Edvarda, to bude dobrý. Tak jako, děcka, to je red flag, jo, tohle to není romantický, tohle to je děsivý, běžte pryč, stěhujte se fakt daleko, volejte Poldy, řekněte to mámě, řekněte to všem. Jo. Nemáte zač. Tohle to dej na YouTube. Tak jo, a poslední kniha je
Takhle, to je takový kolap, jo? Protože, ne ta kniha, ale kolab? Vybrání této knihy je kolap. Protože jsem poprosila Kitku, jestli by mi nedala nějaký tip na knihu. A ona mi dala tip na knihu Temné a kruté lži od Ginny Meyers-Sane. A zároveň jsem poprosila ChatGPT, aby vymyslel jeden úryvek. Bohužel teda, jo, jasně, dobrý. Tak, je to kniha, která je nadpřirozený thriller z města plného magie. Ano, posloucháš, jo? Vnímáš. Tam nadpřirozený thriller z města plného magie. Super, je tady na drátkách. Pokud máte co skrývat, Vla Ketchet, v Louisianě, je to nejhorší místo, kde se chcete ocitnout. Tohle bažinaté městečko je totiž plné lidí se zvláštními schopnostmi. 17-letá Grey proto nevěří, že nikdo neví, co přesně se odehrálo, když tu zmizela její kamarádka Elora. Takže to je úvod. To nějaké strhující, je to velice mysteriózní drama. Ano, je to tak. Takže, prosím tě, dělal to chat GPT, jo? Zadala jsem to chatu GPT. Tak to jsem nevymýšlela já, ale zadala jsem to velice přesně. Protože jsem mu řekla, prosím tě, napiš odstavec z téhle knihy od téhle autorky a udělej ho vtipnej, prosím. Takže zpráv, ty si dala druhou možnost, to s tím plakátem. No ale teďka, když jsi mi řekla tohle, tak bych dala jinou. No ale ty už jsi řekla druhou možnost, že jo? Ty no jsi řekla... ale... No teďka mi řekla něco jinýho. Teďka mi řekla něco jinýho. No co bys řekla? Teďka bych řekla... To tak jsem se trošku bála, protože když jsem naposledy vytáhla tu deník normální blbky, nebo průměrný blbky, nebo něco takového, tak si zprávě vzpomínala na ty části, protože to nějak jako zakodovalo se ti v hlavě. No protože to bylo ultra tupý. Jo. Tam dávala moc dobrý ukázky, jo. No. Jo, takže kolik mám bodů? No, já jsem si tady napsala jeden. Trefila si jenom jeden. Ne. Trefila si dva, že jo? Tři? Ne, tři si netrefila. Tři, určitě tři. Tak si to pak v postprodukci si tam dej counter, jo? To mi je pozdě. No, tak jo, děkuju Hanku, že jsi myslela tuhle skvělou soutěž. Kterou neumí zhodnotit. Ještě zase ráda zúčastním. Já jak se musím soutěžit. Naše přátelství je v ohrožení, no. Jo, je to tak? Já jsem napřed hledala nějaké jako zajímavé knižní fakty, které bychom tady spolu třeba probírali, jo. A pak, když jsem četla furt těch 10 dokola, tak jsem naznala, že jsme asi jako hrozně... Trapná komunita. Nudná komunita. Ne, řekni to na férovku, jsme prostě trapní. To je prostě materiál na přiznání. A nakonec jsem se rozhodla nás tak jako nakupnout, víš, jako aby to naše přátelství nesteřilo. Takže jsem hledala nějaké zajímavé otázky, které položit přátelům, jo. A nejenže mě teda jako brutálně sere teďka, že všechno se automaticky překládá do češtiny a nejde to zastavit. Jo, což je třeba strašný problém na pornostránkách, protože se nic nejmenuje jak... Jo, je to pravda! Ne, no, tam je rozrušena. To prostě vadí. Já se to ale... nemůžu najít svůj preferovaný obsah. Ale tak ale ne, tak žena se zasekla v sušičce, asi najdeš vždycky, viď? Ale tam je vždycky nějaký to slovo jako... Velká erekce, nadržená něco ve dveřích, takový, svádí ho velice horny. A ty, no a je to taková jako škoda, že prostě vlastně nevíš, do čeho jdeš a trochu se bojíš, aby to bylo legální. Jo, jo, teďka mi vyskočilo no, nějakého videa, že chtějí potvrdit, že nic takového nebudu dělat doma. A opa, what the fuck? Byl asi prank. Asi jo, no, radši jsem neklikala dál, šla jsem zpátky, nešla jsem si. Tak bych to nezjišťovala, hele, mám svou svobodu ráda. No, každopádně jsem hledala nějaké zajímavé otázky, teda, které položit kamarádům. Začíná mě vyskakovat různé články z různých koutů světa, ale přeložené do češtiny, jo. Ale jako, jak přeložené do češtiny? Tak já jsem ti chtěla ten úvod taky přečíst a nic z toho jsem si nevymyslela. Takže třeba úvod do článku 60 bláznivých otázek pro přátele, aby je lépe poznali. Kdo? Koho? Koho? Nevím. Ty otázky? Tónová konverzace přispívá k prohloubení těchto přátelství, ale pokud nejste znalí v tvorbě konverzační předkrmy, nedělej si starosti. Od vtipných ledoborců, které chytí každého pod ochranou, až po hluboké otázky, které by mohly otevřít plechovku emocí. Ty vole. Hele, ale to taky už to si našla na nějakých pornostránkách, ne? Ledoborce, které... Tak co, paninko, můžu strčit svůj ledoborec do vaší plechovky? Otevřu velice tvrdě vaší plechovku a dostanu se velice hluboko do vašich emocí. Ty plechovce.
otevřít plechovku emocí. Zde je obrovský seznam otázek pro přátele, z nich si můžete vybírat a trhat. Jak dobře znáte své přátele? Nechte své konverzace počítat kladením smysluplných otázek. Těmito otázkami necháte své přátelé mluvit o jejich minulých a současných vztazích. No, to už mě moc nezajímá, takže já jsem jako hledala, až na jedné stránce jsem teda našla víceméně český článek od Elišky Vachkové. Děkujeme, Eliško. Díky, Eliško. Je to z žijúspěšně.cz, což já jsem si říkala, to bude určitě materiál pro nás, protože my obě chceme úspěšně se dožít vysokého věku. Jo, chtěla jsem právě říct, že jsme se úspěšně dožili dospělosti, tak teďka co je ta další meta? Dožijeme se vlastní smrti. OK. To je můj celoživotní cíl. Sen. Otázky pro přátele a kamarády. Dvojtečka, jak se lépe poznat, Hanko? Tyma, já jsem tak strašně ráda, že to celý natáčíš a dáš to na internet. pojďme. Trávíte se, trávíte se svými přáteli? OK, můžeš. Trávíte se svými přáteli čas a dochází vám téma také konverzování? Ne. Proto jsme si založili podcast. Možná se ještě neznáte tak, jak si myslíte. Zeptejte se na otázky, které jsme pro vás připravili a prohlubte přátelství ještě více. Půjdu tak hluboko do tvojí plechovky, jak jen to půjde. Kam až mě pustíš? Až na samotný dno. Jo. Zacinkáš tam jako halíř prostě po plechovkový dno. Často s kamarády řešíme pouze plochá témata. Na co se zeptat kamaráda? To přesně přináší tento článek. Chtěla bych říct, že Eliška se nemá vystudovanou žurnalistiku, když se dívám na ten sloh. Jak si najít ty správné přátelé? Ještě tady je rada, jo? Takže kdo by měl problém v tomhle ohledu, tak si vytáhněte zápisníček. Chápej, to je o tom. To je o tom, abys měla komu ty otázky pokládat, víš? Ty jsi ten člověk úplně hotovej. V tom sklepě už si 7 let neviděla světlo sluneční prostě a teďka nemáš ty kamarády a strašně bys to chtěla vyzkoušet, tak ona ti jako na to připraví, jako jak si najít ty přátelé. A ne, nepraštíš je do hlavy a neotáhneš je do sklepa. Musíš to udělat takhle. Je velice důležité najít si přátelé, kteří vám do života vnesou jen to dobré. Praví kamarádi vás budou podporovat, budou k vám upřímní a podrží vás, když to budete nejvíce potřebovat. Ze všeho nejdřív se tedy ujistěte, že máte ve svém okolí ty správné lidi. Pokud ne, je na čase nějaké získat. Jako si vybereš, bacíš ho do hlavy a potáhneš ho domů. Jako přijdeš a na té zastávce tramvajový. Volím si tebe! Půlba soude. Hodíš po něm ten kamarádobal. Kamarádobal. Friendball. Friendball. Jsou tam křupky? Jak na to? Nemusí to být tak těžké. Možná se budete smát, ale manifestace je mocným nástrojem. Aha, Honko taky sleduje kníženy, taky s náma promlouvá skrz článek jako autorka rebelky Emmy. Je to tak. Myslete na sebe, nenechte se využívat lidmi ve vašem okolí, kteří takové chování argumentují přátelstvím. Láska i ta přátelská je bezpodmínečná a není u ní žádné pokud. Nevážíte-li si sama sebe dostatečně, ostatní to poznají a zneužijí toho. Buďte laskaví, ale mějte své hranice. Sebevědomí lidé vyzařují energií, která odhání toxické lidi. No to teda fakt. To teda vůbec. Kteří si raději nic neskusí, protože cítí neúspěch. Pokud máte kolem sebe manipulátory, něco to o vás vypovídá. Eliško. Budeme si muset promluvit. Jako chápeme, že nám chceš tímto něco sdělit a my bychom ti taky něco chtěli říct. Já nám tež tak napiš, my ti to povíme. No a pak třeba hnedka první otázka pro BFF, což je samozřejmě ty. Tak samozřejmě. Tak je, co je pro tebe smyslem života? Jo, to prostě běžně, jako takhle se seznámím s někým. Hledám ho, ty jo. Se ho ptám na smysl života. Jo. Ale mně se líbily tady poslední dvě odstavce, tak si dáme takový rozstřel a je tady to nebo to. Já se toho nikdy na Instagramu neúčastním, protože mě to přijde úplně jako stupidní, ale viděla jsem, že to tam lítá. Že si vybíráš, jestli máš radši kafe, jestli máš radši paperbacky, jestli máš radši, já nevím, podzim nebo jaro a takový věci. Jo. Upřímně, mě přijde... Já mám ráda všechno, jo, takže mě je jako blbý si vybrat. Ne, tak nemám oblíbenou knížku. Mám třeba top 20 z každého žánru, co jsem zatím četla. Jo. Já občas se účastním, protože u některých věcí to mám jasný prostě, že mám prostě tohle. Ale mně přijde. Když máš jenom, co máš radši, jo, tak je to takový strašně jako neurčitý, to ti nedává žádný ultimátum, ale zároveň ty videa a ty stories jsou tvořený tak jako, že to je mega ultimátum, ale není. Mm-hmm. Tak, co máš radši? Nezajímá mě, co máš radši, vole, kdyby jsi to měla vzít a máš už jenom tohle a ostatní spálíš, co máš radši, řekni mi to, víš, to je něco, to je prostě jako, no, trošku to rozvíří tu debatu. To je víš, právě co? Tohle, to nebo to, jenom jedno si můžeš vybrat. A co uděláš s tím ostatním, to vybereš ty, co s tím zbytkem uděláš?
zbytek hodíš do propasti a pak na to bude srát půlka Indie. Jo, to je super. A ty na to budeš močit čurokapem. Mm-hmm. Tak jo. Tak. Mámu nebo tátu? Já doufám, že to tam není. Já jsem to nedočítala dokonce. Je tady 10 otázek, které na tebe rychle vpálím a máš vždycky jenom pár vteřin na odpověď. Jo, tak to je špatný se mnou. Takže, volat nebo textovat? Volat. Kdybych mohla jenom volat a už nikdy bych nemohla nic napsat, byla bych v pohodě. Já bych byla v hajzlu tady u té otázky, protože tam není možnost hlasových zpráv. Jo. Musíš být k zastižení a telefonovat. A nebo, no jasný, no. Tak jako kdybych nemohla už nic jinýho, tak si radši vyberu volat. Ale ne s mojí mámou, protože to vždycky je na 2 hodiny. Kámo, vždycky prostě, mami, prosím tě, potřeba bych tohle nebo tohle, tohle. A teďka se dostaneme a tohle a rodinný vztahy a malá taková rodinná terapie a za 2,5 hodiny, Lukáš. To jste dneska skončili brzo, já, ty vole. Nachodila jsem si dalších 5 000 kroků. Vy jsi s mámou měla taky založit podcast? Ne. Kdo by to stříhal, že? Kámo, kdo by to stříhal a umíš si představit moji mámu s technikou, jako? Nechci. Mama kupovala naši knížku a říkala, ale já chci tu plátěnku s tou holčičkou, jak to tam mám nastavit? Takže já jsem ji musela na telefonu navigovat, jak má objednat tu knížku naši na e-shopu. Já čtu, jsem chtěla říct, já čtu CZ, těžký život knihomolu, ještě tam jsou nějaký malý boxy, jo? Tak trošku promo nevadí, jo? Jsem autor, kreslím, chápeš? Jako, náš vtip není dcero sice strašně inteligentní, ale jako pár lidí to baví a Metro řeklo, že to je fajn, takže v pátek každý jsme v Metru. Malá reklama, můžeš pokračovat dál, to nebo to. Počítač nebo notebook? Telefon. Ne, počítač. Radši počítač než notebook. Slaná nebo sladká snídaně? Víš co, ale oni neřekli, že k tomu počítači máš aj monitor. Budu tady držet tu kasli prostě. Jsem ráda, že jsi tak výkonný, že mi nastříháš to video a vyrendruješ ho za 4 minuty, ale je mi to úplně k hovnu. A v té propasti tam ten notebook a už na něj se netřítí int prostě. A ty ben. Co by na tobě měli druzí oceňovat? Můj čas? Zkušenost, která tě posunula dál. Těch bylo. Je to na 2 slova? Já už jsem se na ty limity vypadla. Těch bylo. Jako čím víc limitů, tím víc stříhání pro budoucí Anu. Takže limity nejsou. Těch bylo. A fakt jako zkušeností mám mraky a ještě jich hodně bude. A o čem jsi vždycky snila a nyní to máš? Jo, asi kniha vydaná. Poslední otázka mě trošku zklamala. Ale fajn. Jak myslíš? A pak ještě jedna věc. No. No, ale vůbec to nemá nic společného s podcastem a s kamarádkou. Mě teďka sjela celá šedla. Tak děkujeme, že jste sledovali dnešní epizodu. Poslední. Poslední. Kníženy se tímto navždy loučí. Počkej, řekni mi, co máš teďka, co jsi vždycky chtěla a teď to máš. No to nebyly otázky pro mě. Počkej, já si najdu ten článek. Já jsem vždycky chtěla a teď mám dítě. No vidíš. Dobře, vždycky jsem ho nechtěla, občas jsem ho chtěla v průběhu let. A pak jsem si byla hodně jistá, že ho chci. Ty vole, potom, co jsi si jako vytrpěla, si myslím, že jsi musela. Já vždycky, když se bavím s kámoškama, který prostě měli všechny možný peripetie, tak říkám, kurva, to bych chtěla mít, že jsem si tak jistá, že to dítě chci, že prostě přesto jdu. Víš co? To je jako, to bych vždycky chtěla a ještě to nemám. Humor. Byl tu. Máme splněno, můžeme skončit. Tak jo, tak čau. Tak se mějte, taky trochu čtěte, odebírejte naše hula, sledujte naše úžasné přečítání Rebelky Emmy a nejsem mě, série, protože ji fakt chcete, nás chcete a zaplaťte nám trochu našeho času. Díky, že brání skončilo. Čus. Bye.